Ahoj, dobrý den. Děkuju za milé uvítání a krásný potlesk. Já se to jako umím prožít a dělá mi to moc dobře. A i když už to nepotřebuju tak jako dřív, tak často teda. Já jsem moc rád, že tady můžu dneska přednášet. Tam jsem fakt hrdý, že tady můžu nastoupit po té záplavě skvělých řečníků. Tak doufám, že nebudu moc koktat, tak za to se ještě tak omlouvám. A já vám dneska budu povídat o zralém mužství v leadershipu a ideálně o tom, kam se ztrácí. A já hodně se věnuju ve svém volném čase mužským kurzům. Minimálně trávím 10 dní každý rok s 30 chlapama někde v lese nebo všude možně. A teď pomáhám mladým klukům na cestě do dospělosti, včetně nějakých přechodových rituálů a hodně se bavím ještě s chlapama o výchově jejich dětí na nějakých otcovsko, synovsko, dcerských kurzech. A to jsou věci, které mě baví a které jsem si říkal, že moc jako nepatří do toho biznisu. A když takhle o tom někde povídám na kurzech, tak se mě najednou začnou ptát ty ženy, no ale kde jsou ty chlapy, kam se nám jako ztrácejí? A většinou se ptají ty ženy teda. A ty chlapy tak jako koukají a říkají, někdo to nepotřebuje tyhle ty věci dělat. A víc se to začíná točit okolo toho, že nám chybí chlapy v leadershipu, nebo že chybí tam někde taková ta zralost. Jo, není to jenom o chlapech, ale je to o té zralosti, o té jasnosti. Já vlastně budu dost povídat podobné věci, co vám říkala Radka, akorát to hodím, budu víc mluvit chlapům. Takže ženy, omlouvám se, je vás tady docela dost, ale zkuste si to přebrat po svým. Mně se moc líbilo, jak jste tady mluvili dneska o mužích manažerkách. Jo, přišlo muž, manažerka, to bylo krásný. A tak si to zkoušejte přebrat, protože to, o čem se budu snažit mluvit, je opět o nějakým mužským a ženským principu. Takže jsou to věci, které se dají aplikovat i na ženy. Tak, a teď bych potřeboval, abyste si vzali ty vaše to-do listy nebo ty poznámky a napsali si dvě otázky na vás má. První je taková milá a jednoduchá. Nebo možná pro někoho jednoduchá, pro někoho milá, pro někoho může být složitá. A to je, čeho si na mužích vážíme. Jo? A teď normálně palte do chlapů. Teď není potřeba řešit mužský a ženský principy, ale když si představíte nějakého chlapa, tak čeho si na něm vážíte? A co nehezkýho o mužích slýcháváte, nebo jste o nich slyšeli, nebo si myslíte? No. A já, když jsem se chystal na tuhle prezentaci, tak jsem si začal googlit. A řekl jsem si, že se podívám na nějaké obrázky, jak vypadá ten ideál muže v roce 2019 na konci, že teď začátkem 2020. A bylo to pro mě jako fakt exkurze do nového světa. Objevil jsem novinky, jako že třeba existuje muž roku. Tak mužem roku 2019 se stal ten mladý muž vlevo dole. Vlastně nevím, jaký jsou disciplíny, ale určitě budou fantastický. Dozvěděl jsem se, teď to nechci schazovat, že určitě ty chlapy mají za sebou. A dost jste out, když nemáte Instagram s nějakým fitnessákem, tam jedním z těch tří, dost na mě skákaly jako genderové věci a ty sem nechci tahat. Jo. A dost na mě taky vyskakovaly žebříčky těch jako hrdinů, chlapů. A já jsem si řekl, že vám udělám nějaký exkurs. Jo. Tak je to vlastně skvělý se podívat na to, co nás jako vytvářelo a vytváří jejich jako spousta, jak se ty chlapy mění. Jo. Jsou to ty drsňáci, sladoušci, romantici, rebelové, jo. Bojovníci, svalouši, jo. Agenti, superhrdinové. Dneska, když nejste superhrdiny, nemáte jako super schopnosti, nejste aspoň trošku zmutovaný nebo nesmrtelný, tak se jako moc nechytáte. Jo. A je to vlastně docela hustý teď najednou najít si ten vzor, který tam je. Je teda skvělý, když přijde někdo, kdo se vám jako podobá. Tak to tomu egu udělá dobře. Přesně. Ale ono to vlastně ten ideál toho muže, nebo to, o čem se s váma dneska chci bavit, vůbec není o té vizáži. Je to o tom, co je vevnitř, jak se cítím, jak se chovám. A je to o těch obyčejných mužích, těch obyčejných chlapech, který běžně potkáváte. No a teď je ta otázka, co když jsem ten obyčejný smrtelník, který má obyčejného otce. A vlastně
co jsou ty věci, které vídáme okolo sebe. V rodině, ve škole, v nějakých oddílech, pak se dostanu do práce, tak někde v managementu. Jo? Co já vlastně vidím okolo sebe za muže, jakou informaci. A jaký vidím lídry, jaký mám to štěstí. Zajímavá informace je pro mě, co slýchávám od žen. A zase můžu začít od té maminky. Co říká o mým tatínkovi? Si říká, jo, ten tvůj otec si asi nevyměnil ponožky a ne. Jo, co když tam ten táta není? Jo, to jsou jako fakt věci, které slýchávám a které mě hodně formují. Pak přicházím někde, mám partnerky, spolužečky, co oni říkají o těch klukách? Že to jsou ty dýti. Velmi často jsou to ty nehezký slova. Jo, málo kdy se mluví o mužích jako, tyjo, ten je úžasný. Třeba tenhle manažer by fakt jako úplně skvělej. Jo, většinou si říkám, no to jsou ty pitomci. A čím jdeme vejš, tak ty si to určitě nějak jako, si to nějak zařídili. Jo. Ty tady nejsou jen tak, jako, no, jak to udělali. A ty vůbec o nás, jako fakt nejsou to ty hezký slova, které se říkají. No, co se obecně říká o mužích. Že velmi často, když se mluví o mužích, tak to nejsou hezký věci. Co jste si napsali vy? Ty nehezký věci, pojďte. Zasranej mačista. Pip, pip. Pojďme. Všichni jsou stejní. A určitě nebudou úžasní. Nebo jo? Pojďte další, co tam máte ještě? Je jim to jenom jedno. A jo, chtějí jenom jedno. Ono je... Přesně. Chtějí... Jsou citově plochý úplně, to je, no jasně. Slaboši, přesně, buď to jsou mačové, nebo jsou to slaboši. No. A všichni jsou stejní a chtějí jenom jedno, jasně. Ještě něco tam bylo? Nerozhodný, jasně. A neposlouchej mě. Jsou sobci, takže buď to dělá po svým, anebo je nerozhodný. A nebo je sobec. Jasně. A nemají koule. To už i ženy mají větší koule než ty chlapy. Přesně, já mám větší koule než to. Blablabla. Tak je spousta věcí, které se jako říká. No a teď se vžijte do situace mladého manažera nebo mladého muže. A jak se asi tak cítí a jak chce následovat všechny tyhle ty vzory, a když to jako slyší. No tak někdy by ty koule nejradši dal fakt pryč a šel do toho ženského, byl radši ta žena a tak dále. A to, v tom se možná dostaneme. Ale ještě vám přiblížím ten svět, ve kterém žijou ty chlapy. Protože jasně, tak jsou takovýhle chlapy a je jich poměrně dost. A co po nás vlastně chtějí? Jo? Jaký má mate muž podle toho obrazu jejich? Jo? Co se říká těm chlapům? Nemreč, můj drsnej, jseš pán tvorstva. Jo, prořádně jí zezadu, udělej, kolik jsi jich měl, vůbec se s ní neprď. Jasně. Co se říká v managementu? Zisky, nepoužívej ty emoce, jako, nebuď měkota, přesně, takhle se nikam nedostane, to náš. Jo? Je tam toho spousta, co vlastně slýcháváme. A v tom jako není úplně jednoduchý žít. A co se děje v tom, abych, jako, co se děje s tím, abych to vlastně dokázal přežít? Jaký si myslíte, že jsou možnosti? Něco vytěsním. Já se vás moc ptát nebudu. Budu rozhodný, jo. A může se totiž stát, že abych v tom fakt přežil, už od té základky, už když přijdu do té firmy, tak já se to vlastně naučím žít a naučím se to žít velmi dobře. Že si mě nikdo jako nevšímá, že vlastně zapadnu. Někdy, a to jsem použil to, co říkal Michal, možná se to naučím žít tak dobře, že v tom budu úplně nejlepší, jo. A když se mi posmívají, tak prostě ne, mě se nikdo smát nebude. Takže jdu tou cestou a jsem v tom fakt dobrý. Může se stát, že mám štěstí a dostanu se do skvělé rodiny, kde mě nikdo neříká takovýhle věci. Potkám, jsem třeba ve skautu nebo v nějakém oddíle, kde se ctějí nějaké hodnoty. Možná, že se dostanu do firmy, kde mám skvělý manažer, skvělý lidi okolo sebe, skvělý tým, skvělýho lídra a můžu být takový, jaký chci. Můžu být ten svůj. To je úplně značka ideál. Ale může se stát, že si řeknu, takový, jako je můj otec, takový, jako je tenhle ten můj manažer, jako jsou ty lidi tady, já fakt nebudu. A jdu tou cestou opačnou. A může se mi stát, že se někdy dozvím o tom, že existuje nějaký vnitřní muž, vnitřní žena, Shiva Shakti, Yin-Yang, že vlastně tam je něco v nás a začnu se zabývat tu druhou částí sebe.
Jo? Ne tím, a teď když to převedu do toho vnitřního muže, tak ne tím hnusným chlapem, ale budu tou hodnou, milou, hezkou ženou. Jo? Teda nemusí být hezká. Teda. A nebo se mi stane, že si přečtu knížku Adamova v práci o Dratky s Milošem a ta je v prodeji. No, ne, dobře. Prostě začnu posilovat svůj ženský princip. Jo? A to je vlastně fajn, protože v momentě, kdy ho posílím, tak se změním. Začnu vnímat, začnu být empatický, začnu vidět věci okolo sebe. Spoustě chlapů se najednou jako rozbřeskne. Řeknu, aha. Jo? A začnu si povídat s ženama a možná se začnu víc a víc bavit s těma ženskýma. A on to je milý. A začnu mít víc kamarádek žen než mužů. Protože s těma blbečkama já se bavit nechci. Jo? A zase jsem doplnil tam to úplně odříznu mužskou sílu. Jo? Takže v nějakou chvíli je to fajn a je to skvělý a je to dobře. Průšvih je, když to začnu používat jenom. To znamená, když jenom začnu používat ty ženský dary. To znamená, pak nevím, jak se rozhodnout. A vlastně jsem takový jako vnímavý a ptám se a možná, že se ode mě očekává něco jiného. Jasnost, udržet si hranice. Ale to bych byl jako oni. Jo? Tak je to pro mě těžký. A někdy v tom zůstanu. A v momentě, kdy mi to začne jako už, protože to, co se občas děje, tak ty holky říkají, hele, ty chlapi, to je fakt jako strašný. Jo. Buď to jsou to mačové, anebo jsou to slaboši. Jsou ty dva póly. Jo. Prostě tady nejsou chlapi. Prostě to je buď to blbeček vysvalený, anebo prostě další dítě. Jo. A to já fakt jako nechci. Tak já ty muži si řeknu, tak do pytla, do toho vletím znova, použiju tu mužskou sílu a skočím do toho. No. A co se stane? Posílí mužský princip, takovej, jaký znám. Takovej, jaký jsem viděl všude. Vidím okolo sebe, jaký znám možná z té rodiny, vidím od těch možná nezralých lídrů a začnu používat to, co vidím, nebo to, co jsem znal. A najednou mi začnou lidi říkat, tyjo, počkej, to jsi jako přehnal, to už jako vrať se zpátky, jo? Protože najednou jsem možná zase moc hr, nebo jsem možná moc dychtivej, nebo moc rozhodnej a je toho moc. A já vlastně v tu chvíli se toho leknu a řeknu, tyjo, tak to je jako špatná cesta. Když jsme chystali, když Petr s Radkou udělali na podzim teďkon zase kurz mužský-ženský princip, tak jsme ho zaměřili tentokrát na ten mužský princip. Byla úplně úžasná reakce od jednoho manažera, ho mám moc rád toho kluka. A tady je vidět, jak se jako chlapi bráníme, jo, tomu, když najednou vlastně se bojím vletět zpátky do toho nezraného mužského principu, do toho něčeho, jsem rád, že jsem se z toho dostal. Jo? A to mám zase jako přesně, jo? Koukat, přečtěte to, jo? A asistentkám koukat do výstřihu, jo? Nebo je ošahávat ve výtahu, jako co, jak mám být ten chlap. Jo? To vlastně není ono. Jo? A teď je otázka. Jo? A v momentě, kdy toho skočím, tak mě to vyděsí a já vlastně se stáhnu. Přestávám to dělat. A tím se vlastně ztrácí zralé mužství v leadershipu. Vlastně odpovídám už na tu otázku, kterou jsem chtěl říct na začátku. Jak z toho ale ven, to si řeknu za chvíli. Protože otázka je, jak vypadá to zralé mužství. A mě by moc zajímalo, co jste teď napsali, čeho si na mužích vážíte. Že tam se můžeme odpíchnout. Tak co jsou ty věci, kterých si na mužích vážíte? Přiznám, že nevím. Držím slovo, férovost, bezpečný prostředí, stabilita, otevřenost, síla, obětavost pro rodinu. Jednoduchost, zjednodušování, ochrana, riskuju, jo? Dokážu držet hranice. To jsou jako krásný slova. A ano, tohle je vlastně zralej mužský princip. Takhle vypadá. Já jsem tam použil víc slov, než měla Radka. V tom zralým mužským principu, já vám pak ještě ukážu, že existuje, vlastně nevím, jak se hodně vyznáte v tom zralým a nezralým, protože mužský princip je, a některý je nezralý, to znamená, můžu používat tu sílu a třeba extrémně, jo? Můžu si dělat srandu z lidí, můžu prostě schazovat, jo? A to je jako nezralý mužský princip. A nebo dávám nějaký prostor. A pokud jsme byli ještě fér, tak vám ukážu zralej ženský princip. A je to tak, že každý chlap má v sobě i ten ženský princip.
a může pracovat na tom zralým ženským principu. Stejně tak, jako to máte ženy vy. Jo, tohle vlastně je, platí pro všechny. Zralý mužský, zralý ženský princip je pro nás, pro všechny. Jo. A v momentě, kdy já se dostanu jenom do toho ženského principu a odmítám ten svůj mužský princip, tak se přicházím o ty kvality toho zralého mužství. No a jak z toho? Tak to je prostě jednoduchý. Jo. Kultivujte zralé mužství, muži, a přestaňte odmítat mužský princip. To je vlastně něco, co funguje i pro ženy. Ženy velmi často odmítají ten ženský princip, to říkala Radka. Jo, já přece nebudu ta... A teď se nám tam objeví ty obrazy, které ale nejsou ženský princip. Ale objeví se mi ten obraz, že nosím oblečky růžový s jednorožcema a mám všude duhu a to někoho vyděsí. Jo. Tak proto si holky natáhnou gatě a používají ten mužský princip. Protože za to jsou oceňovaný. A to už jsme asi u jiný přednášky. Ale ty chlapy zase jsou oceňovaný za to, když se dostanou do toho ženského principu. Ale to, co já potřebuju, je neochudit se o ten mužský princip. Protože to je, v tom jsou fakt moje kvality. Takže když si podíváme ten obrázek, tak je tady nějaký zralý a nezralý mužství a zralý a nezralý ženství. A to všechno jsme ale my. Takže v momentě, kdy používám nezralé mužství, tak ta moje cesta je jít přes to zralé ženství. Protože jako chlap už tam jako, už mám nakročeno. A já vlastně vím, co mám dělat. Ale nevím, jak to dělat jako zralý mužství. A to mi jde až z toho zralého ženství. Taková zajímavá přesmíčka. Pro ženy je to opačně. Jo? Ženy velmi často sklouzávají do toho nezralého ženství, pokud tam jsou. A umějí si vlízt do toho zralého mužství. Umějí být rozhodný. Umějí mít tu jasnost. No, ale potřebují jít zpátky k té intuici a k tomu svýmu. Takže v ideálním případě se nám to někde zvětší, ty zralý momenty, ty zralý části propojí a vzniká nám tam harmonie. Mi to řekl skvělou animaci, abyste to pochopili. Tak, no a ještě jednou vám ukážu, to je hlavně pro chlapy, zralé mužství a to je vlastně to, co bychom my měli se začít učit kultivovat. A jak to ale dělat, jo? Takže jak kultivovat zralé mužství a ještě v tom leadershipu? Tak to, co potřebujeme dělat, je hledat nový příběhy, protože velmi často je okolo sebe nevidíme. A nebo když je vidíme, tak je úplně nechci vidět, nebo nemám na ně fokus. Vnímat, všímat si toho, hledat nové cesty, hledat nové vzory a nový lídry. A oni mezi náma jsou, že velmi často jsou, máme jako v té firmě někde lídra. Možná nemá úplně, jako není stoprocentně dokonalý, ale velkou část věcí už má dobrou. Jo? Pak máme někde někoho, kdo prostě se dere dopředu a možná to tam nemá, má víc ty zralý věci. Potřebujeme se usmířit s muži. A to mluvím hlavně k chlapům. Protože hodně chlapů, který já potkávám, tak vlastně nepotřebují se setkávat s jinýma chlapama. Nepotřebují sdílet. Protože to jsou ty, a teď se jim tam objeví ty ne dobrý zkušenosti. A ty se fakt sbírají od dětství, od školy. A já vlastně nevěřím mužům jako chlap. Radši věřím ty ženský. Ale já potřebuji s těma chlapama se smířit a učit se s nima povídat, protože oni jsou na tom úplně stejně jako já. Potřebuji umět sdílet. Takže existují naštěstí různý kruhy, kde můžu chodit. A není to o tom, že se tam sejde jako parta trosek, který jako brečej. To jsou fakt jako skvělí chlapy, kteří si uvědomili, že skrze to můžou jako víc se dostávat k té své síle, víc kultivovat tu svoji zralost a vlastně si jako vyrovnávat věci. Nám třeba, když jezdí chlapy na ty mužské kurzy, jak občas se pošlou ženy. Jo? Oni říkají, já nevím, co to znamená, jestli nejsem muž. A pak říkají, já jsem jako vděčný, že jsem tady byl. Jo? Že mě jsem poslal, já jsem měl čas na sebe, ty věci si urovnat a vidím, že to máte stejně. Protože my chlapi si na všechno přijdeme sami, že jo? Nezeptám se, kudy vede cesta, na všechno si přijdu sám, jo? To je ale nezralý mužský princip. A který ale vydávám okolo sebe. Jo? A potřebuji najít tu svoji sílu. A potřebuji uvědomit si, kde jsou moje zdroje, kde mám dočerpávat. Musím se začít chápat. A to vede i ale k tomu, že pochopím svého otce, že se na něj otočím. Že začnu od té rodiny. Protože tam někde je ta moje síla, já se můžu opřít o ty své předky. Jo? A to vlastně jsem si dřív myslel, že nepatří do toho leadershipu.
že to je takový jako něco, co si můžeme dělat někde bokem a v nezisku, ale ono to kurník patří do leadershipu. A ještě tam vlastně skrze tyhle ty věci, když si je pochopím, tak najdu sám sebe a najdu tu svoji cestu, ten svůj příběh. Protože to, že můj otec byl takovej a to, že okolo sebe vidím takový lidi, ještě neznamená, že já takový musím být. Já si najdu svoji cestu. Jo, a tyhle věci mi k tomu pomáhají. No a aby v tom chlapi nebyli sami, tak jsme se rozhodli, že vytvoříme cyklus kurzů, který se jmenuje Zralé mužství v leadershipu a jste na něj muži vítáni. S Petrem nás tam potkáte a budeme vlastně makat na to. My nemáme ty odpovědi, všechny, některý máme, ale budeme na tom vlastně makat společně. Tak to asi stačí. Pavel Kučera.